Plynoucí čas. Hodiny prchají, pravil. A není v mé moci, abych je zadržel. Pojďme, blíží se poledne a moje nástroje leží do posud svázány na voze. Když to Arnoštek řekl, natáhl si nohavici a kabát na flanderský trikot, do posud suchý, Dal se do dutklivého zvaní a rozloučil se uctivě se ukláněje. A B. a Major vyšli za ní.